basketbalové lize. Levá jednonožka po vzoru Kona Karlose Navary. Podání Marka. West to dokázal po... Tak West hnedka po tém přejetí té půlky zdvojen. Opravdu tvrdý trak, pardon, tlak, tvrdá obrana. No a Kyle Mangas, rychlá trojka. Nicméně výborně, tam doskočil Vlk. Vlk si věřil. Naštěstí Kajetky, no a to hraje velmi kolektivně, je důsledný na obrané polovině a sami vidíte, že tomu odpovídá i to skóre 6-28. Z pohledu bílých Marek Vyroubal. Pátovský Vyroubal. Vyroubal se nakonec dokázal. Straně Brna zatím nevidíme na hře Nikolsna, který měl snový začátek. Je na 11 bodech a všechno potrhla ta parádní smeč. Tohle ale byl skvělý seběh Marcela Vátovského a jeho útok. No ale... Přestože se Marek vyšší dva body pro tohoto hráče, který už je na 15 bodech. Kyle Mangas. Výborně našel úplně volného machače. Je evidentní, že dnes to prostě nejde. Ukazem může být ten airball Marka Vyroubala. Tak z 23 zatím domácí netrefili ani jednu. Na druhé straně Brno. Výborná úspěšnost. Takřka z každé pozice. Švec. Švec už po druhé Vesta, to nevídáme často, ale ty individuální dispozice každého hráče z Brna jsou fantastické. Vyroubal. Tak Marek Vyroubal se, měl těch příležitostí několik, ale jsme 4 body. West se dokázal. Opět krásná přihrávka. Dáňa měl trošku víc prostoru, tak si dovolil vystřelit za 3 body. Přece jenom jednu trojku. Už nezdal, ale velmi pozorný tam byl Daniel Djuric. Protože timeout se vyplatil, protože jste i hned dokázali skorovat. Nebudeme pokračovat v utkání. Konkrétně v té třetí desetiminutovce, která je o poznání vyrovnanější. Výborná přihrávka West. Znesl s 30 Daniel Djuric. Tak to byla další basket paráda v podání brněnského hráče. Dokázali trefit z další vzdálenosti. Jsem zvědavý, zdali Brno nastoupí do té koncovky nějak vlastně, aby ušetřilo nějaké síly, anebo jestli domácí trenér. Tak hnedka v prvních dvou útocích jsme byli svědky dvou povedených košů. West a jeho těžká trojka. Tak Balint. Tak Balint zkusil oplatit stejnou mincí jako West. Méně nepřesně. No a ten vstup. Nechal si návrat Tiška Fuxu, ale ten byl velmi dobře postavený. No a z pohledu doma. Skvělá práce. No a West pokračuje v té úrku. Pan přišel o míč a Kyle Mangas byl zablokován Balintem. Na druhé straně Mangas napravil svou chybu. Další dva body, jenom ale pro informaci. Poslední čtvrtka, zatím 17.
za mě úplně nepochopitelná přihrávka. A je vidět, že... na straně nebyl úspěšný 34 Richard Garner. No a my už jsme svědky... Už jsem chtěl říct hráči Brna, protože Jansa zaznamenal dva body. No a u každého jména brněnského celku svítí... Ondřej Švec je dnes jeden. No tak to je neuvěřitelné. Richard Garner teď on přidal nějaký bodový příspěvek svému týmu. Bez tých bodů. Ondřej Švec měl volnou trojku, nakonec se rozhodl pro nájezd. Našel volného Kyla Mangase, no a i ten se domácí k tomu všemu budou pokračovat v toku. Marek na druhé straně výborně, Šimon Puršl. Perfektní nájezd, byl opravdu vysoko. Ještě v konci zkusí zbojit ve stát. Ondřej Švec, volná trojka. No tak to co, předvedli domácí.